Dobrý den, moje jméno je Josef Hajker, jsem lídrem společnosti Shine Consulting a společně s Mikem Motalem vám v dnešním webináři představíme, jak jsme u nás v Shine dosáhli toho, že dokážeme rychle a úspěšně inovovat. Ukážeme vám, jak máme nastaven systém zpětných vazeb a motivace a dozvíte se rovněž, co je to řízení projektu 5.0 a jak díky lepšímu poznání schopností a vlastností můžete pracovat mnohem chytřeji. A řízení projektu 5.0 se vám stane skutečným pomocníkem k dosahování cílů a vy současně získáte volný čas na věci, kterým se potřebujete a chcete věnovat. A představíme vám také naše inovativní programy Projektový a agilní lídr a v nich získáte takové návody, principy a nástroje, díky kterým budete úspěšně dokončovat všechny své projekty a inovace. A celý náš webinář zohledňuje i to, že některým lidem stačí stručné shrnutí, jiní ale potřebují mnohem více detailů, které si mohou sami v klidu prostudovat a promyslet. A vyřešili jsme to tak, že se soustředíme na klíčová fakta, ale vždy upozorníme na to, kde lze získat více detailů a pro ty z vás, kteří je potřebujete, tak budete mít možnost je získat. A jak bude dnešní webinář probíhat? Prosím, v průběhu mějte vypnutý obraz i zvuk, obojí si budete moci zapnout až v závěrečné diskuzní části. A pokud budete chtít položit dotaz, prosím, použijte chat. A do chatu budeme také sdílet vše, co je potřeba. A pokud jste se připojili přímým proklikem z LinkedIn a dosud jste neprováděli registraci a máte zájem po webináři obdržet jeho záznam, tak se prosím dnes po webináři v klidu doregistrujte. A link vám v zápětí pošleme do chatu. A pro ty, kdo na webináři budou celou hodinu do konce, pak máme připraven i zajímavý bonus. A já vám teďka pošlu do chatu link na do registraci na webinář pro ty z vás, kteří jste se přihlásili pomocí LinkedIn, ale my jsme si pro vás na úvod připravili takový malý kvíz. Já vám pošlu link na ten kvíz v Mentimetru rovně do chatu, můžete si ho otevřít a já ho rovnou nazdílím. A všichni z vás, kteří jste se připojili, tak vás společně s Mikem Motalem zveme na takovou malou, krátkou úvodní kvizovou aktivitu. Zase pro ty z vás, kteří třeba Mentimeter nepoužíváte, stačí kliknout na ten odkaz v chatu, nebo si můžete třeba pomocí mobilu naskenovat ten QR kód a případně můžete rovnou napsat do mobilu nebo do prohlížeče www.menti.com a když napíšete potom to číslo 2713 4379, tak se můžete pohodlně registrovat. Takže já dám teďka malý prostor, kratičký čas k tomu, abyste se mohli registrovat. Kdo si s námi chcete zahrát a naladit se na obsah dnešního webináře, takže opět kratičký prostor a samozřejmě můžete se připojit i v průběhu. A budeme tady mít jenom dva úvodní dotazy. Takže první dotaz já v zápětí pustím. Zase, kdo chce se připojit i později, opět říkám, stačí kliknout na ten odkaz v Mentimetru, případně napsat Menti a toto číslo. Takže ten první dotaz, který jsme si tady pro vás připravili, co nejvíce narušuje vaši pohodu na projektech? Můžete vybrat jednu až tři věci. My jsme tady udělali takový seznam 9 situací, s kterými se u našich klientů nejčastěji potkáváme, takže pojďte se podívat, pojďte si vyzkoušet, co z toho vlastně platí pro vás tady a teď. Jo? Takže necháme chvilinku hlasovat. Prostor. Tak vidím, že tady na prvním místě zatím je schopní lidé jsou trvale přetížení. A mimochodem budeme moc vidět, jak jsme se my sami s Mikem při přípravě tohoto webináře, kde budeme sdílet naše zkušenosti, trefili. A mnoho změn, neefektivní komunikace, takže kdo se chce ještě připojit, tak vám dám posledních 10 vteřin. A takže samozřejmě je to jenom subjektivní pocit nás, co jsme se tady sešli na tom dnešním webináři, že stále schopný, přetíženost tady vede. Jo. Já vám pošlu ten Menti číslo
27, 13, 43, 79. Jo? Kdyby se chtěl někdo připojit a nestačil ten QR kód na úvod. Tak, výborně. Prima, máme první otázku za sebou. Já bych s dovolením ještě zveřejnil jednu. A jak na tom ve vaší firmě jste s projektovým řízením? A připravili jsme to pro vás asi tak jako ve škole, od jedničky, vše, jak má být, umíme se zlepšovat, umíme ocenit lidi, a dvojka, všechno v zásadě zvládáme, ale máme trošku problém spravedlivě ocenit lidi a občas býváme přetížení. Trojka, jo, ty projekty nějak dokončujeme, ale na konci teda všichni jsou dost toho unavení. Čtyřka, moc nám to nejde a pětka, jsme opravdu, jako u nás se o pořádném projektovém řízení nedá hovořit. Jo? Takže opět bych pozval všechny k hlasování, takže podíváme, jak nám to vyjde tady. Celkem konzistentně a dlouhodobě pozorujeme, že to bývá nejčastěji kolem té trojky. Jo? Tam bývá nejvíc lidí, je to tak někde uprostřed. Jo? Nějak ty projekty řešíme, žijeme ten projektový svět, ale na konci býváme teda z toho dost utahaní a přetížení. Takže já dám posledních 5 vteřin, kdo by se chtěl ještě připojit, abyste si zahlasovali. Zase výsledky tady tohle krátkého hlasování budete mít po webináři v materiálech ke stažení. Takže vidíte, že kde asi ten náš hlavní střed se teďka nachází. Výborně, děkuji. Já bych tady už ten kvíz tuhle chvíli ukončil a vrátíme se zpátky do toho našeho příběhu. Tak, sdílím vám správnou plochu a hned se do toho pustíme. Tak. Na vaší obrazovce teď vidíte nápis od lovců a sběračů k Society 5.0. Společnost nejvíce rozvinutých zemích postupně přešla od společnosti lovců a sběračů přes zemědělce, průmyslovou společnost, což bylo primárně 19. století. Dneska v podstatě žije dominantně naše západní společnost takzvané informační společnosti, ale nastupuje společnost 5.0. Co to ta společnost 5.0 je? Zde je rozdíl v tom, kam směřujeme svoji pozornost. Zkuste si představit sami sebe v situaci, kdy nemusíte vykonávat nějaké rutinní činnosti a kdy se mnoho věcí řeší ve virtuálním prostoru s přímým zapojením technologií. A moderní technologie ve společnosti 5.0 fakticky přebírají mnoho činností, které dříve dělal člověk. Umělá inteligence, internet věcí, big data a další věci poprvé v historii lidstva skutečně umožní, že člověk má zase volný čas. A aktuální situace kolem energií a krize na Ukrajině, podobně jako COVID, nástup Society 5.0 jenom urychluje. A tento trend také znamená, že naše společnost je stále více projektová a vše se děje mnohem rychleji a také s mnoha změnami. A v Německu je již 45% biznisu realizováno projektově a toto procento každým rokem zrůstá. A když se podíváte dál, jaké to má důsledky, tak my jsme s Mikem ve výzkumech našli velmi zajímavý paradox. 97% řídících pracovníků považuje projektové řízení za nutnou kompetenci pro udržení výkonnosti organizace a její dlouhodobý úspěch, ale současně 87% vedoucích pracovníků neabsolvovalo žádný kurz o efektivitě sponzora projektu. Důsledkem je, že neumí projekty správně zadat a podporovat je. A přes veškeré úsilí mezinárodních projektových komunit dostupný software, stále procento neúspěšných projektů je kolem 69% a nijak se výrazně nezlepšuje. A tady mimochodem, a to jsme narychlo nepřipravili v důsledku na ten kvíz, tak my říkáme, že ti nejschopnější lidé bývají trvale ve firmách přetížení. Uvědomme si, že vlastně ten člověk, tak jako na obrázku vidíte, tak on se musí samozřejmě na té levé straně v tom hnědém poli věnovat tomu každodní, těm fakturovatelným činnostem, to je samozřejmě nutné, ale současně stejné lidi potřebujete na projekty inovace, na ten rozvoj, no ale ten člověk je jenom jeden a vlastně konzistentně bývají tito nejschopnější lidé přetížený. Možná je celá řada z vás, kteří jste na tomto webináři, tak se takto cítí.
A společnost 5.0 potřebuje jiný přístup k řízení projektu. Potřebuje, jak tady můžete číst, řízení projektu 5.0. Je evidentní, že v různých agilních metodách, frameworkcích ani softwarových nástrojích totiž řešení samo o sobě není. A to je to totiž o lidí, o lidech, a my si to na úvod ukážeme takovým krátkým příběhem. A tady se můžete seznámit. A toto je Petr Silný. A Petr působí na manažerské pozici, má spoustu nápadů, většinou ale více, než se dá zvládnout, a kvůli krizové situaci s energiemi a změnami v obchodním řetězci potřebuje uspět v realizaci zásadního projektu. Ale Petr si není jistý, zda tu situaci zvládne, neumí správně zapojit lidi okolo sebe, také neví, jak na jejich motivaci, a pořádně neví, kdo z lidí, který u něj řeší projekty, skutečně táhne a kdo se jenom veze. A Petr je také neustále přetížený, pořád za ním chodí o podřízení a kolegové, aby za ně řešil věci, které si měli vyřešit sami, a vzniká příšmou chyb a ty stojí čas a peníze, a on by přitom chtěl mít víc volného času a chtěl by pracovat projektově agilně, no ale neví, jak to celé správně uchopit, vše je hrozně složité a potřebuje pro sebe i další důležité lidi v týmu konečně jasný a použitelný návod. A my vám teď v tom webináři ukážeme náš recept na úspěch a pojďme nyní právě pro Petra tento recept nalézt na příkladu nás samotných a ukázat si, jak vybudovat inovativní kulturu, kde lidé skutečně spolupracují, a jak nastavit to již zmíněné řízení projektů 5.0. A tak, jak jsme tento recept použili sami na sobě, tak my to teď s Mikem vystavíme. A předně bych řekl, že se v Shineu opíráme o hodnoty, o tři hodnoty, smysluplnost, je to jednoduchost a je to praktičnost. Všechno, co v Shineu děláme, tak se snažíme, aby tyto tři hodnoty v sobě obsahovalo, a můžete si to konečně tady krátce přečíst naší misi. Zejména jde o to poskytovat smysluplná, jednoduchá, praktická digitální projektová řešení, která zvyšuje efektivitu a přispívají k osobní pohodě a radosti. My máme hodně rádi tu kladnou emoci radost, a já bych chtěl na úvod představit Shine jako rychle inovující organismus. A v porovnání s posledním předcovidovým rokem 2019 my věnujeme víc než dvojnásobek pozornosti inovacím. A můžete si to pro jednoduchost představit jako počet hodin, které inovacím náš tým věnuje. A jak jsme toho dosáhli? A detail toho, jak řídíme jednotlivé projekty, ty my tady dneska řešit s Mikem nebudeme, ale můžete si to pohodlně pustit v našem předchozím webináři. A pojďme se ale nyní společně soustředit na to, jak u nás v Shineu vlastně fungujeme. A každý projekt představuje změnu. Ale aby se vám vaše projekty dařily, tak musíte umět vytvořit záměr. A ten je o vizi a cílech, a tento záměr musíte vysvětlit lidem kolem sebe. Ale musíte také správně nastavit hřiště. A to hřiště je o pravidlech vaší projektové hry. A zde potřebujete zvolit jednoduché nástroje, role. A za třetí, vy i lidé kolem vás musíte umět, ale také musíte chtít. No a lidé budou chtít, pokud vidí smysl v tom, co dělají, pokud mají autonomii pro práci a pokud zažívají mistrovství a ocenění. No a navzájem se ovlivňující hrany záměr, lidé a prostředí vytváří něco, čemu my u nás v Shineu říkáme trojúhelník změny, a celá naše firma je podle tohoto trojúhelníku změny postavena. Opět pro ty z vás, kteří máte rádi více detailů, tak se podrobněji o našem trojúhelníku změny dočtete v tomto článku Záměr lidé a prostředí, správná cesta k digitálnímu projektovému řízení. A všechny články, které tady odkazují a budeme odkazovat, pohodlně najdete na mém LinkedIn profilu a také na našem webu. Ale pojďme se podívat nyní konkrétně, jak dosáhnout toho, že lidé zažívají pocity mistrovství a ocenění. Opět nám k tomu pomohou tři věci. A každý člověk má nějaké svoje vlastní schopnosti. Ty jsou o znalostech, dovednostech a jak je dokážeme využít v různých projektových situacích. No a schopnosti lidí můžeme logicky rozvíjet vhodným tréninkem nebo mentoringem. Ale zásadní jsou naše vlastnosti. A každý z nás má nějaký svůj přirozený talent, jak se učit, jak vést, má nějakou vrozenou energii pro dobré vztahy a v práci a dokonce i pro řízení projektů. A když je poznáte, tak je skvěle můžete využít. A
postoje a ty pak souvisí s motivací. A motivovaní lidé jsou, pokud jim projekty, které mají řešit, dávají smysl, mohou se svobodně rozvíjet a pokud cítí, že jejich úsilí je oceňováno férově. No a protože v Society 5.0 technologie většinou rutinní práce odstraní, klíčový pro úspěch budou již zmíněni lidé. Takže schopnosti, postoje a vlastnosti společně tvoří právě to námi propagované a doporučované řízení projektu 5.0. A pro poznání schopností my doporučujeme a v Shineu využíváme kompetenčního přístupu a sady vlastních sebehodnotících onlineových testů, souhrnně tomu říkáme Shine Assessment Products, a je to propojené právě na mezinárodní kompetenční standard IPMA v těch třech okruzích kontextové, sociální a technické kompetence. Výhoda toho, když nějakým sebehodnotícím testem poznáte, jak na tom s projektovým řízením jste, tak samozřejmě pak můžete trénovat ty věci, které skutečně potřebujete a neučit se věci, které už dobře znáte a šetříte tím čas a energii. A opět více informací o kompetenčním přístupu a jak cílevědomě nastavit rozvoj lidí v řízení projektů najdete v našem článku Jak vychovat skvělého šéfkuchaře aneb kompetenční přístup k rozvoji lidských zdrojů. A můžete si také udělat zdarma samý jednoduchý kompetenční test zase na této stránce a v záznamu máte link a já vám ty linky také pošlu později do chatu. Pro poznání vlastností se nám velmi osvědčila typologie Well Dynamics a když se podíváte na ten obrázek vpravo, takové čtyři základní energie, tak všichni máme jednu ze čtyř vrozených základních energií a ta určuje, co nám nejlépe jde. Dynamo, to jsou lidé, kteří umí skvěle vymýšlet nové věci, mají vysokou kreativitu, jsou rychlí, vítají změny. Plamen, ten rád komunikuje, umí navazovat a vytvářet dobré vztahy a je výborný v motivaci a obecně v práci s lidmi. Tempo člověk je praktický, správně realizuje věci v čase, například na projektech bývá výborný na časové plánování a také bývá dobrým obchodníkem. A ocel, to jsou lidé, to jsou ti z nás, kteří umí dobře detaily, systémy, automatizaci, jsou to lidé výborní na fakta, data, čísla, přemýšlejí trošku pomaleji, analičtěji a potřebují více detailů a potřebují logiku. A vtip je v tom, že úplně jinak by měl přistupovat k řízení projektu člověk s energií plamene a jinak člověk s energií oceli. A například já sám mám energii plamene, umím to s lidmi, ale nejsem příliš dobrý na detailní nastavování například systému pro řízení projektu a na nějaké podrobné analýzy. Opět jsme pro vás připravili možnost si udělat takový jednoduchý onlineový testíček, najdete link přímo na naší homepage a pokud člověk správně využívá své přirozené vlastnosti, tak má mnohem větší šanci, že se dostane do stavu, kterému se říká flow a tomto flow samozřejmě každý z nás mnohem produktivnější. Mimochodem více o tématu flow si můžete přečíst opět v tomto mém nedávném článku s názvem Flow je stav, ve kterém chcete být a případně se zúčastnit našeho webináře, který vede paní Ivana Cáš-Divá. Mimochodem tento webinář bude, opakujeme zrovna tento víkend, tento týden ve středu pro velký úspěch a já vás, ty z vás, kteří se na tomto webináři nebyli, zvu a opět dostanete link do chatu. Pro zlepšování postojů pak využíváme přístup, kterému říkáme trojúhelník změny. Ten jsem na úvod vysvětlil a naše unikátní oceňovací řešení motivace, Motiface. A tyto dvě věci, trojúhelník změny a Motiface, zásadně podle naší zkušenosti ovlivňují motivaci našich lidí pro práci na projektech. A pojďme teď před těmi praktickými ukázkami, kterými vás za chvíli provede Mike Motal, si vlastně říct trošku víc o té motivaci. A my máme rádi definici, že motivace je pozitivní emoce vztažená k úkolu a například to poznáte tak, jestli se těšíte do práce. Pokud jste se dneska těšili do práce, tak to s vaší motivací je asi dobré, ale stejně tak platí, že nemůžete nařídit svým lidem, buďte motivováni. Že to je taková vnitřní pohnutka, která vzniká nějakou dlouhodobější zkušeností. A nyní dávejte dobrý pozor. A spousta manažerů i na vysokých pozicích si stále mylně myslí, že když nastaví vysoké cíle, prostředí soutěživosti a bonusy za dosažení cílů,
tak dosáhnou zvýšení výkonu. To je ale omyl. Výzkumy behaviorálních vědců již dávno prokázaly, že tomu tak u lidí, kteří pracují hlavou, vůbec není. Prostě na zjištění je jasné, přímá odměna a soutěživost právě naopak snižují výkon a kreativitu v těch znalostních týmech. Opět, pokud vás k tomu zajímá větší detail, a můžete si pustit i krásné video Dana Pinka na TED Global, tak doporučuji navštívit náš článek a přečíst si náš článek, v čem neměl Steve Jobs pravdu. A historicky můžeme totiž pozorovat tři generace motivace. Ta první, takzvaná pudová motivace 1.0, chcete-li, ta byla o potřebě se najíst, být v bezpečí, rozmnožit se, jo, takový ten archetyp pravěku, středověku. A samozřejmě, když jsme v ohrožení, tak můžeme sklouznout do této motivace i dnes. Pak máte motivaci 2.0, to je právě ta motivace takzvaná cukrem a bičem, ta se hodně používá zejména v korporacích. Za žádoucí chování dostanete odměnu a za nežádoucí chování dostanete trest. No ale motivace 3.0, o které právě hovoří Dan Pink, ta se dá vyjádřit slovy autonomie, mistrovství, smysl. Prostě každý z nás má rád, když má nějaké hřiště, na které může svobodně konat, tvořit, kdy se učí nové věci a kdy to všechno, čeho se účastní, dává nějaký smysl. A vlastně my jsme postavili tu motivaci těch našich samořídících týmů v Shineu právě na té motivaci 3.0. A jestliže motivace 3.0 by se dalo říct, že je o maximalizaci smyslu, tak ta motivace, ta dneska stále ještě hodně používaná a nadužívaná motivace 2.0 je o maximalizaci zisku. Opět zase zde odkazu na podrobnější článek, průměrnost je drahá, zaneprávněnost je zbytečná. A jak máme tedy konkrétně v praxi nastavenou motivaci v naší firmě Shine? A teď vám prozradím krátce tři tajemství motivace, díky kterým jsme právě vybudovali to prostředí, že umíme rychle inovovat a také naši lidé cítí férovost při práci na projektech. Takže to první tajemství souvisí s tím, že aby se vám úkoly dařily, tak si lidé musí poskytovat opakovanou pozitivní zpětnou vazbu. A zejména od lidí, s kterými spolupracují, a právě ta opakovaná zpětná vazba zvyšuje náladu, atmosféru v tom týmu. A takže to první tajemství je, způsobte, že se ta opakovaná zpětná vazba skutečně daří. Vemte si, často bývají lidé tak přetížení na těch poradách, že na to, aby někdo někoho pochválil, vůbec není čas. Takže jak fungujeme v Shineu? Během týdne lidé u nás vykonávají práce na svých projektech, v dohodnutých rolích, a pak funguje něco jako akvárium, to znamená, že před poradou, my tady tyhle porady se snažíme dávat do pondělku, aby tam byla pravidelnost, musí tak jako v tom akváriu s rybičkami ty výsledky své práce umístit do cloudu, aby se na ně mohli ostatní podívat. A zpětná vazba se pak děje v rámci rituálu, kterému my říkáme mlýn, a tak jako to mlýnské kolo, jo, u toho vodního mlýnu se tačí pravidelně, tak v podstatě každý týden si lidé poskytují zpětnou vazbu. Jo, a vzniká něco, čemu tady na tom animovaném sedíčku říkáme pravidelná pozornost. Mimochodem, před časem jsem četl krásnou knížku Pravidlo žádných pravidel, je to příběh firmy Netflix, a tam si taky můžete přečíst ještě víc o tom, jak taková velmi inovativně laděná firma má nastaven systém zpětných vazeb, a my jsme to v Shineu udělali úplně stejně. Zase více detailů byste si mohli o tomto přečíst v mém článku, jak zjednodušit práci a rychle inovovat. Ale pojďme k tomu druhému tajemství. Jestliže máme nastavenou tu pravidelnou zpětnou vazbu, tak to druhé tajemství je skryto v tom, že to hodnocení je nejenom vyřčeno, ale taky zaznamenáno v nějaké aplikaci přístupné celému týmu. U nás se to prostě ty hodnocení zaznamenávají, takže nezazní na té poradě, bylo to dobré nebo nebylo. A my to máme zaznamenané v něčemu, čemu říkáme nádrž, pomocí kreditu. A jak ty kredity vznikají? Čas. Jo? Když máte udělat nějaký úkol, tak musíte věnovat nějaký čas. A děláte to v nějaké roli. Můžete být garant nebo můžete být člen týmu. Samozřejmě, čím máte odpovědnější roli, tím získáte více kreditu za jednotku času. Ta daná věc má nějakou důležitost. Samozřejmě můžou být věci důležité a méně důležité, ale zejména má nějakou užitečnost. Znamená, jestli to bylo udělané opravdu super kvalitně, včas, anebo později, nebo horší, anebo ta užitečnost byla velmi mizerná.
A vlastně součin času, role, důležitosti a užitečnosti vytváří právě to, čemu my u nás Shineu říkáme kredit. Znamená, my vůbec nepoužíváme timesheety a stav toho kreditního účtu pak poskytuje průběžnou zpětnou vazbu všem lidem našemu týmu. A my jsme si tady pro efektivní práci s kredity naprogramovali a vytvořili vlastní IT řešení, říkáme mu Motiface a používáme ho již od roku 2014. A to třetí tajemství je potřeba zrušit přímý vztah mezi prací a finanční odměnou. Prostě aby to nebylo tak, že za hodinu práce ten člověk očekává nějakou odměnu. A jednoduše to můžu vysvětlit tak, že představme si, že nějakým pravidlem nazbíráte 100 000 korun na odměny v nějakém období. A pokud byste tento koláč na odměny měli 4 kredity nazbírané, tak ho rozkrájíte na ty 4 hodnota každého kreditu bude 25 000 korun. Ale když těch kreditů si ten tým na těch pondělních poradách schválí více, tak samozřejmě nedojde k tomu, že by dostali více peněz. Ne, oni jenom udělají inflaci kreditů, to znamená, hodnota každého kreditu poklesne. A toto naši lidé velmi rychle pochopili, prostě pochopili, že pro ně nemá smysl si schvalovat zbytečnou práci, dodávat nějaký čas a kredity navíc a pak to předělávat. Místo toho se snaží udělat tu práci co nejrychleji, pomáhat si, aby právě, jak tady jsem nakreslil na tom grafu, vzniklo víc času na realizaci fakturovatelných činností a do toho odměňovacího systému přišlo více peněz. A právě odměnou nemusí být mimochodem jenom peníze. A to mohou být lístky do kina, výlety, kafetérie, benefitu, to je jedno, ale důležité je, že vzniká to spravedlné ocenění. Takže to sociální ocenění u nás v Shineu probíhá každý týden na té pondělní poradě, ale ta věcná finanční odměna, protože my pak ty kredity, které se nazbírají, vlastně používáme k spravedlivému vyplácení finančních odměn a děláme to jak za projekty, tak za úspěšné inovace, tak to se děje v nějakém časovém odstupu. A pokud by vás to zajímalo, tak v článku Vylovte si svou odměnu si můžete přečíst, jaké další pozitivní důsledky u nás v Shineu mělo právě přechod na ten kreditní systém. A větší detail toho, jak máme ten oceňovací systém nastaven, je popsán v článečku Skutečně jednoduché a funkční řešení pro motivaci, plánování a komunikaci na projektech. Takže toto byl ten úvod, abyste rozuměli dobře tomu, co bude teďka v té praktické části ukazovat Mike Motal. A já bych v tuto chvíli přestal sdílet plochu a pozval bych Mikea na Forbínu a Mikeu, a předávám ti slovo právě pro ty konkrétní ukázky. Dobře, děkuju. Tak jak tady Pepa říká, vám ukážu pár těch věcí, jak fungujeme, který potom samozřejmě vlastně ukazujeme ten větší detail i potom na těch tréninzích, ať už je to projektový lídr, agilní lídr nebo mistr projektu, záleží, kam je to dané. Já vždycky ukážu pár slajdů, kde trošku vysvětlím nějaký princip nebo a pak vám ukážu tu konkrétní ukázku. Tak, nazdělím tady plochu. Úporně teď byste ji měli vidět. Takže jak fungujeme? Jenom takové to zhrnutí, on už to Pepa trošku naznačil, ale takové to zhrnutí, jak my vlastně fungujeme. My v Shineu fungujeme poměrně agilně, jo, snažíme se na agilní způsob práce, což pro nás znamená, že máme nasekané pravidelné rytmy, pravidelné porady, kterými tu firmu jako takovou řešíme. Ten základní rytmus je ten týdenní, to je ten rytmus toho operativního řízení. Pak máme ještě druhý rytmus, to je měsíční porada, kde se díváme na věci trošku z většího nadhledu, kde uzavíráme nějakým zpětným pohledem trošku větší ty pracovní bloky, než jenom takové to, co se dělo v tom týdnu daného měsíce. No a ten nejdelší rytmus, který máme, tak to je půlroční rytmus, tomu my říkáme release. A to, co je podstatné, že na konci každého releaseu se udělá závěrka toho předchozího pololetí, a podle těch našich pravidel, které máme uvnitř ve firmě, se vlastně vyplácí ty bonusy tak, jak dopadlo to pololetí. U nás pro tu jednoduchost, když to zkusím zjednodušeně říct, tak to základní pravidlo, kterým rozdělujeme bonusy, je vztaženo k ekonomickým výsledkům firmy. To znamená, je to nějaký podíl na ziskovosti společnosti.
A každého půl roku se vždycky podíváme nejenom vzad, ale taky vpřed a upravíme strategii. Podíváme se, jak vlastně v tom globále tu firmu řídit, na co upřít pozornost to další poletí, abychom pak mohli v těch iteracích a v těch týdnech, v těch sprintech a vlastně ty věci začít vykonávat a sledovat, jestli se nám daří nebo nedaří ta strategie naplňovat. A to druhé, co tady vlastně máme, tak máme pondělí takzvaný poradní den. To je pro nás den, kdy vlastně málo kdy je někdo na nějaké realizační zakázce, protože u nás to vypadá tak, že v pondělí ráno dopoledne od té 9. hodiny funguje marketingový tým a konzultanti, lektoři, kteří spolu podílejí se na marketingu, tak mají společnou poradu, aby se podíleli na tu oblast marketingu, která je pro nás docela důležitá. Od 10 hodin je druhá porada, zejména pro konzultanty, lektory, ale zase jsou tam i lidé z provozu a z marketingu, kteří se spolu podílejí na věcech, které souvisí s tím standardním během firmy, to jsou ty zakázky. No. A od 11 hodin je třetí porada, kde je to zase nejvíce pro lidi, kteří jsou zapojení do zlepšování, do těch inovačních rozvojových projektů. My vlastně máme tři takové porady, které se dějí každé pondělí, a jsou postavené a jejich obsah je vlastně postavený zejména takovou tu operativu. Co jsme udělali minulý týden a co budeme dělat tento týden v té dané oblasti. No a po obědě je vyčleněn čas, který se nepoužívá každý týden. Vždycky se domluvíme v průběhu většinou tady té poradí kolem té 10. hodiny, když se ještě zapnu tady laser, kolem té 10. hodiny, tak se domluváme, jestli si uděláme skutečně i tu předvybukovanou hodinu, kdy se zaměrujeme spíš na takové ty věci, které souvisí s nějakým zlepšením, s takovým tím ohlednutím věcným, nejenom tím provozním, ale co koho napadlo, co by se dalo vylepšit, jo? Kdo si co zajímavého zažil, aby docházelo i takovému tomu profesnímu růstu. No a třetí věc, kterou tady už Pepa vlastně naznačil, to akvárium, to je vlastně to, že u nás platí ta absolutní transparentnost, každý se může podívat v podstatě do všeho. Jo. Mlýny, to je ta pravidelná účast na těch různých poradách, které máme, ať už jsou tedy pondělní, nebo v rámci toho měsíce a releaseu jsou to pak další porady, které to navazují. Je tam ta nádrž, to znamená, můžu se podívat, kdo kolik, jak čeho nazbíral, jak už je vlastně i na tom s těmi kredity, jako tím základním hodnotícím systémem, no a pak je to samozřejmě ten výlov. To je jednou za půl roku vlastně rozpuštění toho podílu hospodářského výsledku na firmy podle kreditů do toho týmu. To jsou ty základní rituály. Tak. Co to znamená pro nás v tom větším detailu? To znamená, že ten týden je opravdu vždycky pohled vzad a pohled vpřed, kde dáváme prostor v rámci toho týdne, v rámci té schůzky, i taky na takové to, já tomu říkám, to pohlazení duše všedního dne, takový to běžný poděkování. Když někdo splnil, co slíbil, udělalo se tak to, člověk očekává, že slíbí, tak i za to je dobré říct, to je fajn, že se ti to povedlo, protože všichni dobře víme, že ten svět těch požadavků je vždycky daleko víc než ten svět těch možností a když ten člověk dobře tu práci odvede a povede se mu to, že to, co slíbil, tak skutečně udělal, tak proč za to neříct, co se ti povedlo, protože víme, že to není úplně standardní situace. Ta měsíční porada, iterační, a většinou je součástí jedné tady té pondělní operativní, to takové jako trošku prodloužení té porady, kde se podíváme z nadhledu na postup projektu, na výsledky toho projektu, jo, jestli skutečně ten projekt jako se naplňuje tím směrem, který má jít, nebo ta zakázka, jestli jde, je bezproblémová, je to takový trošku manažerský nadhled. A vlastně uzavírá se ta měsíční práce, že si proplácíme bonusy. Podle uznaných kreditů, které se dějí každé pondělí, se vyplatí nějaké bonusy, protože člověk potřebuje dostávat nějaké peníze, aby měl z čeho žít, tak vlastně máme jakési zálohované hodiny. Pro jednoduchost si to představme, dostávám zálohu, nikoli v finální mzdu, ale zálohu, protože nevím, kdy bude ten finál, to se uvidí vždycky až za toho půl roku. A to je ta strategická porada. Ta bývá většinou speciální, celodenní, kde se podíváme nejenom na ten pohled vzad, jak se dařila naplňovat ta strategie, ale je vytčena nebo upravená strategie na následující pololetí. A tady je právě vyhlášeno tak, jak dopadly ty ekonomické výsledky firmy a kolik se do toho koláče vlastně nazbíralo peněz a podle poměru lidí se to potom vlastně může rozpustit. Toto děláme pravidelně od toho roku 2014 stále.
každý den, každý týden, každý měsíc, každé pololetí takhle držíme tým líný. Díky tomu jsme neustále všichni členové toho týmu dobře zorientovaní, nejenom v tom operativě, v tom, co mám dělat tenhle týden, ale taky, jak to asi vypadá v tom naplňování těch taktických cílů, když to nazvu, ale taky v tom, co to znamená ta strategie, jak ji mám uchopit, jak ji mám o ní přemýšlet. Pro ukázku, jo, tady vidíte třeba kousíček takový grafický znázornění naší strategie. Toto je z počátku covidové doby, kdy jsme samozřejmě to, co se domluvilo někdy v průběhu ledna, tak jsme museli v tom březnu, nebo kdy to vypuklo, úplně změnit. Takže my používáme takzvaný záměr jako základní vyjádření strategie, to velmi jednoduché vyjádření cílů toho úspěchu, o co budeme usilovat. Je to většinou rozpadnuto na nějaké dílčí témata, které je potřeba znát. Takže my pro každého půl roku máme vytvořený nějaký takovýto záměr, který je pro nás tím základním orientačním bodem. Jak se to dostává do výkonu? No, v zásadě to dostává do výkonu tak, že ta strategie v sobě většinou nese, které projekty prodloužíme o další pololetí, protože ještě je potřeba na nich pracovat, nebo které nové vyvoláme. A u té strategie se domluvíme na nějaký zárodek toho budoucího realizačního týmu, jo, kde vlastně ten zadavatel toho projektu, když to tak řeknu, společně s těmi klíčovými budoucími řešiteli vytvoří návrh na projekt nebo podnět na projekt. To jste prošli nějakými našimi kurzy v projektového řízení, tak tu techniku pravděpodobně znáte. Jo, takový to základní zacílení toho projektu, abychom pak mohli udělat nějaký základní návrh, základní rámec toho projektu, což už je větší detail. V těchto třech krocích vždycky bývá zapojen Pepa jako lídr firmy a případně ten zadavatel toho projektu, který s tím tématem přišel nebo ho má nějak odborně na starosti, je ten, který vlastně je tím budoucím vlastníkem toho celého řešení. V téhle chvíli, když se udělá ten rámec, tak vlastně dochází k tomu, že ten pověřený člověk, který to má na starosti jako projekťák, tak vytvoří podle jeho osobnosti a jeho typu různě složitou VBSku, rozpad toho projektu na menší a menší nějaké balíčky prací, které slouží k tomu operativnímu řízení projektu. No. A co se děje v to pondělí? V to pondělí se vlastně děje to, že se domlouvám nad tím, nad čím se bude vlastně teďka pracovat, tedy z těch balíčků práce je potřeba rozpracovat a už se nechává na těch konkrétních realizátorech, jestli použijí a případně jaký nějaký další nástroj, který podporuje tu práci v projektech z hlediska komunikace, diskuzí, vedení vůbec těch dalších věcí, které s tím projektem jsou spojeny. Jo? U nás používáme v podstatě na všechny interní projekty používáme ten Motivace jako základní nástroj, ale pak se používá ještě Freelo, Asana, občas jsme zkoušeli i ten Planner, jo, Trello třeba to používám já, to mám docela rád, takže je tam ta volnost. To je vlastně podpora té autonomie a toho, aby každý člověk podle toho, jakého je naturelu, tak podle toho použil a zpřístupnil ty věci, které jsou mu příjemné pro to vlastní plánování řízení. Jsou lidé, kteří nejsou moc techničtí, takže mají tu VBSku poměrně hrubou a nepoužívají tady tyto věci, jo, protože to nepotřebují, jsou ty lidé, kteří jsou hodně analytičtí, ti mají detailní VBSku a používají množství těch nástrojů. Když bych to měl ukázat jako v tom reálu, abyste měli tu představu, u nás hodně používáme se světem online tady ten elektronickou nástěnku aplikaci Mural, možná znáte někdo Miro, to je vlastně velmi podobné, je to velký flipchart elektronický, kde tady vidíte v tom levém horním rohu je udělaná ta základní strategie, základní rámec, záměr toho projektu, tady je pak doplněný potom ten návrh, jo, tady už vidíte nějaký trojimperativ, jo, základní vyjádření cíle a tady, protože to byl mezinárodní projekt, tady máme rámec projektu, který směřoval spolupráci s tím zahraničním partnerem a tady dole máme takový rámec projektu, který znamená, jak tu strategii uchopíme u nás na té naší vnitřní straně. No. To je vlastně takový ten základ projektový, který pak slouží, tady třeba u tohoto vidíte i ty barevné lístečky, jo, tmavě zelená, bledě zelená, to souvisí s tím, jaká je ta rozpracovanost té věci právě na těch měsíčních iteracích. No, no a k tomu řízení pak slouží ta VBSka, já když ho tady přímo promítnu, protože na toto jsem řídil já, tak je to poměrně prostě detailní, složitější VBSka, člověk, který má prostě to rozpracované a v tomto konkrétním příkladu já jsem používal i pro podporu práce toho týmu Asanu,
protože tam nebyli všichni lidi jenom z Shineu, takže jsme používali Asanu. Tady vidíte kousíček té VBSky a to, že tam se ještě dějí nějaké další věci. Jo, tady vidíte, lidi vedou nějakou komunikaci, nějaké subtásky, nějaké úkoly, nějaká komunikace k tomu. To jsou ty věci, které už pak záleží na tom, jak si který tým vlastně rozhodl, že to operativní řízení bude dělat, aby to vyhovovalo naturelu těm lidem, aby nebyli obtěžováni ať už přílišnou byrokracií, nebo tím, že to je vlastně z nějakého pohledu je jako téměř neřízené. Na tom úvodním setkání těch lidí se doladí tyto věci tak, aby jsme vlastně to složení těch lidí vyladili. No, co se pak děje na těch pondělních poradách, když Pepa tady naznačil ten Motivase, je to pro nás jakási zase jako nástěnka, kde se vždycky domluví, co se bude dělat, v jaké roli, abychom se mohli ohlédnout, když to ukážu naživo, tak Pepo, tě tady poprosím, tady jsem si udělal takovou ukázkovou věc, představme si, že máme nějaký projekt, máme pracovat na nějaké dodávce, že je potřeba vytvořit třeba nějaké ukázkové příklady třeba pro zákazníka v rámci nějakého projektu, tak mám na tom pracovat. Něco jsme už odedřeli, to bylo v minulém období, tady vidíte, kolik kdo na tom odpracoval, v jaké roli, kolik hodin a tenhle týden to potřeba to sáhnout. Takže my se v pondělí jednak podíváme na ten minulý týden, jo, a podíváme se na ten stávající týden. Takže teďka se třeba domluvíme, že Pepo, ty bys na tom jako autor, jako gestor měl odpracovat 3 hodiny, já jako spolutvůrce, spoluautor tomu budu věnovat 2 hodiny. Doladíme podle časových možností těch lidí tu práci toho týmu, jestli odpovídá ta představa těm zhruba 3-2 hodinám, nebo to bude nějak jinak, protože člověk má i jiné práce. Když se řekne, že odpovídá, tak si to potvrdíme, že to je ono. Pak se v průběhu týdne pracuje, lidé používají další nekomunikační a pracovní nástroje k tomu, aby to proběhlo a na konci toho sprintu, na konci toho týdne, já jako člověk, který se na tom pracoval, bych měl udělat, kolik jsem globálně udělal ten práce. Není to timesheet. Já nepotřebuju říkat, co jsem dělal v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek. Já se na konci týdne obhlédnu. Pepa, poprosím, aby se obhlédl taky a já můžu říct třeba, bylo to o něco jednodušší, než jsem si myslel. Udělal jsem jenom 1,5 hodiny, měl jsem slinu, šlo to. Jo. Není potřeba mít velký detail. U nás jsme zjistili, že taková ta nejjemnější jednotka, kterou používáme, je 1/4 hodiny, kratší nedáváme. Já se potřebuji připravit na tu schůzku tím, že ty svoje štafetové kolíky, ty svoje sliby, které jsem dal v to pondělí, pouzavírám, takže řeknu, kolik byla podle mě ta skutečná práce. Pepo, poprosím, jestli to máš taky. Ano, já jsem máš, vyjádřil. Jak vypadá to pondělí a teď se jakoby díváme ten týden zpět, že se přeneseme, tak tady je vidět, že já jsem odpracoval 1,5, Pepa odpracoval 4. Bohužel, Majku, bylo to trošku prasnější, já možná nejsem tak efektivní, nevím, ale musel jsem udělat. Já vím, já té schůzce jsme se tam domluvili, vím, že to bylo více práce. Jinými slovy, okomentuje člověk ty hodiny před těma ostatníma a ostatní mají právo vyjádřit, jestli to bylo v pořádku, nebylo to v pořádku, jestli jim připadá, že vznikl užitečný kousíček práce. To prostě všichni vidíme, protože ten tým na tom nějak spolupracuje, mezi tím třeba s nějakýma věcma, který ten ukázkový příklady už někdo viděl další navazující, aby se mohl podívat a na to pak navázat. Takže ten tým tam sedí, který celého toho projektu a dodávku po dodávce takhle zhodnotí práci těch autorů, spoluautorů, spoluřešitelů, záleží to tam, jak je. Může se stát, že se řekne, ne, Majku, hele, ty jsi jako sice 1,5 hodiny, ale byl to dobrý nápad, který jsi přinesl, my ti tam přiznáváme 2. Jo? Třeba jakože ta práce neodpovídala hodině půl, ale skutečně 2 hodinám. Pepo, 4 hodiny, to byly fakt si dobře, že jsi to dotáhl do těch 4 hodin, jako jsme rádi, že to máme dohromady. Byť to bylo díky, že jste mě pochválili v týmu, díky. Je tam ten prostor pro tu pochvalu, ale zároveň těmi čísly člověk vyjádří, jestli je s tím spokojený, jestli to adekvátní. Stane se občas, že najednou člověk odpracuje 5 a my mu přiznáme 3, jo? Nebo odpracuje 5 a my mu přiznáme 7. Jo? To se někdy stává. To, co je důležité, že vlastně jednou za měsíc, jak jsem říkal, dojde k takovému tomu globálnějšímu pohledu. Co to znamená? No my se podíváme tady na takzvaný přepočet kreditů, kde já vidím, tyto dodávky už byly odpracované a v globálu se můžeme podívat, jestli po tom měsíci nebo po měsíci a půl někdy, jak dlouho ta dodávka trvá, většinou toho měsíce bývá hotová, tak si řekneme, opravdu to bylo jako uděláno správně, dobře, pokud všechno odpovídá, zůstává tady koeficient 1. Pokud si řekneme, ono se nám to nakonec úplně nepovedlo, můžeme tento koeficient
snížit na nějakou menší hodnotu, nebo naopak zvednout na větší hodnotu. No. Typicky se to nejlépe asi můžete představit. Vypracoval jsem nabídku a nabídku nám klient akceptoval. V té chvíli třeba u nás máme pravidlo, že tady hodnotíme 1,5 za ten úspěch, který ten člověk měl. Že se to povedlo udělat takovým způsobem, že to druhá strana, která je mimo náš tým, koupila. Tady bych řekl, že to bude třeba 1,2, přesto fakt povedlo, vnitřně se jako tým domluvíme, že ta věc jako celek, nikoliv ta práce v tom týmu, ale ten tým jako celek, celý ten výsledek je použitelný, tak můžeme přepočítat vlastně na kredity. A v té chvíli vlastně vznikly kredity. No, kolik těch kreditů je, pak je vidět tady při tom vypořádání, teď já to zkusím kliknout. No, pak tady vidíte zatím pro každého člověka, dá se s těma kreditama teď začít hrát ta hra, co se už zaplatilo, nezaplatilo a podobně. Takže kdybych vám ukázal třeba aktuální stav našich kreditů, teďka od července v tom aktuálním releaseu, tady vidíte oblasti, ve kterých pracujeme, jo, jsou nějaký, vidíte marketing, obchod, realizace, tak tady vidíte, kdo kolik už uzavřel té práce, kolika těch kreditech, takže třeba teďka aktuálním lepším zlepšovatelem jsem tady já společně s Veronikou, my se nejvíce v tomhle v téhle chvíli věnujeme zlepšování a jsou to ty uzavřené práce, ty, které už byly zhodnocené, že fakt byly dobré, už se přetavily tyto kredity. Ne, ještě tady vidím Pepu, ten má 16, tak Pepa vítězí aktuálně. To jsou ty věci s těma cizincama. Jo? Takže toto je akvárium a toto je vlastně ten způsob té práce, který vede k tomu, že se nazbírají kredity, aby se dokázali pak za toho půl roku ten podíl, který je na tom hospodářském výsledku, rozpustit podle zase nějakých pravidel toho, jak to do toho týmu je. A je tam ta spravedlnost. Já jako člověk mám týdenní pochvaly, vím, jak to vznikalo, každý měsíc se můžu účastnit toho, jak to vlastně oceníme tu práci, takže člověk nemá problém s tím, když vidíte, tady některé ty rozdíly jsou poměrně podstatné a bývají podstatné. Prostě někdo to má tak, někdo to má jinak, ale my víme, že to je vlastně v pořádku. No. Když rychle dojdu k tomu hodnocení, který ještě nad tím, který podporuje to mistrovství, tak my pro ty data, které vznikají, takhle používáme aplikaci Microsoft Power BI, kde to ještě potom ukazujeme. Jo, tady ukážu nějaký anonymizovaný data, co nejčastěji používáme. Taková první věc, kterou obvykle používáme, tak je vlastně výkon té firmy vzhledem k nějakému předchozímu období. Na těch anonymizovaných datech mám tady nějaké 4 roky, tak vidíme, že jako ty výkony v těch měsících byly zhruba srovnatelné, takže člověk má tu jistotu. Ano, firma šlape, jede to zhruba tak, jak to bylo loni, předloni, jsou tam nějaké větší nebo menší odchylky. To je taková asi základní pohled, tady používám pro takovou tu jistotu, stabilitu, že víme, co máme v zásobníku práce, takže kam to asi půjde. Druhý takový pohled, který používáme, tak je tady ten poměrový pohled, no, kde já třeba můžu říct, tak se pojďme podívat, kdo byl největším realizátorem tady třeba v tom posledním pololetí, tak tady to vypadá, že jsem v tomhle pololetí vyhrával já s Přemkem, když se podíváme na zlepšování, tak tam vyhrával nejzatím třeba v téhle chvíli tady jako Přemek. Takže vidíme vlastně, kdo jak přispívá k nějaké té oblasti, která tady je. To je takový druhý pohled. Například firma je o ekonomice, tak se díváme ještě vždycky na konci toho měsíce i na tohle tenhle ten gráfek, tady vidíte, zelená linka je, kolik přiteklo do koláče, černá linka je, kolik byly náklady, které může ovlivnit na realizaci té dané zakázky konzultační nebo realizační tým, červená je, kolik už se vyplatilo na zálohách a žlutá je, kolik zůstává v koláči. Jo, takže tady třeba bychom se začali zabývat, proč jsou tady tyhle ty čísla záporné, neboli něco se děje a vlastně to vyžírá tu energii těm ostatním. Tak se můžeme pobavit o tom, co je zatím, jestli to je v pořádku, je to jenom záležitost nějakého cash flow, nebo jsou tam nějaké jiné věci, můžeme přeskupit ten tým, jo, doplnit ty záležitosti tak, aby to probíhalo v pořádku. Jo, takže je tam vlastně i ten nadhled tady přes tu věc do toho běžného života té společnosti, včetně těch financí. To všechno umožňuje těm lidem získat orientaci, získat nějaký pocit smysluplnosti a zároveň zažívat i samozřejmě to mistrovství. No, to už jsem ukázal. Když to zhrnu, tak vlastně u nás to základní je, že práci oceňujeme ve formě kreditů. To je to vyjádření té pochvaly, toho, že jsem splnil ty svoje závazky
a odměna, ocenění těch lidí je jak na ten svět produkční, to znamená, tady je to přímo, kolik byla ziskovost té dané zakázky, nebo je to na ten rozvoj, což je druhý koláč, jiný koláč, který my používáme takzvanou dynamickou akci, neboli až ten produkt se uvede na trh, tak po nějaké období určitá část obratu z tohoto produktu naplňuje ten koláč, který mu říkáme dynamická akcie, no, a ten se zase rozpouští. Takže já ano, mám jakési podnikatelské riziko, přispívám nebo pracuji na nějakém produktu a když mu hodně věřím, tak tam můžu dát třeba více energie, když moc nevěřím, dám méně energie, ale prostě vyrobíme nějaký výsledek a samozřejmě podle toho, jaký je pak skutečný hospodář nebo ekonomický výnos toho produktu, tak podle toho pak já mám někdy později odložené nějaké příjmy. Což vede k tomu, že lidi si vybírají ty věci, kterým osobně věří. No. A tam je větší šance potom na úspěch. To je asi takovým letem světem, jak to u nás chodí. Část toho pak samozřejmě uvidíte v tom programu Projektový lídr ve větším detailu. Pepo, to už nechám zase na tobě, abys představil teďka ty programy. Tak, děkuji, Majku. A já v závěrečných 10 minutách vás stručně provedu tím příběhem webináře do další fáze. Natočili jsme před časem s kolegem, já s kolegou Zdeňkem Staníčkem podcast, kde se můžete víc dozvědět o tom, jak se vůbec stát tím projektovým agilním lídrem, ale předtím, než si ukážeme tady ty dva na sebe navazující programy Projektový agilní lídr, na které vás tady s Majkem si dovolíme pozvat a my je realizujeme jenom dvakrát ročně a jednou to bude teď do listopadu a na začátku prosince a opakování bude až někdy před létem, tak proč se domníváme, že vlastně ta onlineová forma, kterou my jsme si vybrali a držíme ji dlouhodobě, je vlastně výhodnější než ta forma prezenční. Pro projektové řízení to určitě platí. Z výzkumu jasně vyplývá, že jednorázové akce, a je fakt jedno, jestli jsou prezenční nebo online, moc nefungují. Je to totiž úplně stejné jako ve škole, jo, kde vy se potřebujete opakovaně setkávat, aby vznikala třída. V našem podání to funguje tak, že vždycky nějaká malá příprava na to onlineové setkání, samostudium s využitím takzvaného microlearningu. A nám se velmi osvědčila krátká 3-4minutová videa, na ty se podívá každý. A potom probíhá to onlineové setkání. Většinou používáme půl dny, někdy třeba v tom mezinárodním prostředí 90-minutovky a potom ten člověk se něco naučí, rovnou to použije v praxi a za týden k tomu dostane od lektora a týmu zpětnou vazbu a tento cyklus točíme 4x, 8x a to je právě ten social learning v tom onlineu vzniká mnohem lépe. Proč? Protože lidé se opakovaně setkávají, jo, a vzniká tam ten efekt třídy. Mimochodem, napsal jsem před časem a pořádou vylepšuji článek 317 km pěšky a další výhody přechodu do onlineu a já vám doporučuji si tady tenhle článeček skutečně přečíst. Já vám pošlu odkaz do chatu právě tady na to, jak má ten kvalitní onlineový trénink vypadat. A pojďme se podívat ještě prakticky na ukázku, jakým způsobem vlastně ty naše inovativní akademie, v daném případě ten projektový lídr, agilní lídr funguje. A my jsme velcí propagátoři myšlenkových map. Zase krátce vám ukazuju příklad, jak vypadá takový dobře udělaný onlineový trénink. Když si vezmete nějakou jednu lekci, jo, tady je příklad jedné lekce, tak samozřejmě to není mluvící hlava na 2 hodiny něco vykládá. Vidíte, že to je série takových cvičení, videí, krátkých přednášek a podobně. A to je velmi důležité právě, aby to lidi bavilo tady v tom onlineovém prostředí. Jo. Když se podíváme teďka na tu vlastní podporu, a nám se osvědčilo prostředí portálu DigiSkills. V podstatě téměř všechny naše onlineové akademie využívají tenhle výborný portál. A vám teď ukážu příklad posledního projektového lídra, který byl na jaře 2022, letos na jaře. A toto je taková stránka, na které v podstatě lidé studují, mají tam veškeré návody, průvodce muralem, technologie. Jo? Jsou tam právě i ta microlearningová videa. Tady zase vidíte krátce odkaz na kratičké video, že si člověk může něco sestudovat, přečíst, může si stáhnout podklady z toho tréninku, jo,
co lektor nakreslí, všechno je v digitální formě. A samozřejmě jsou tam i domácí úkoly, které lidé vlastně mají udělat a ke kterým dostávají pak tu zpětnou vazbu. A my hodně používáme i pro tréninky, nejenom pro praktickou projektovou práci, ten už zmíněný murál. Vidíte, že tady je nějaký příklad toho, jak se trénuje v nějakém kurzu, tady v tom projektovém lídrovi. Krok za krokem se to lidé učí. Mimochodem, ten murál není jenom výuková záležitost. My máme právě pro ty lídry vytvořený takový, k tomu říkáme toolbox, jo, je to takový návod, jak se v podstatě chovat, když člověk má iniciovat nějaký větší projekt nebo nějaký program. A toto ty naši účastníci v těch našich kurzech komfortně dostanou. A když se podívám už na stránku toho projektového lídra, zase vám pošleme teďka do chatu link na stránku jak projektového, tak agilního lídra, to jsou dva po sobě jdoucí kurzy, tak na té stránce vidíte vlastně vysvětlené, k čemu ten kurz vás dovede. My ho opravdu dlouhodobě vyvíjíme, používáme ho v různých variantách v řadě firem. Právě díky tomu, že pracujeme pro mnoho mezinárodních korporací, tak samozřejmě se zprostředkovaně můžete dostat k vlastně znalostem, které menším firmám nejsou dostupné. Ten program je mezinárodně akreditovaný a setkali byste se tam se mnou a s Mikem osobně. A každý týden, jak tady vidíte, se seznámíte s nějakou konkrétní technikou, postupem, takže vše se dá komfortně naučit. A jak už jsem říkal, na toho agilního projektového lídra navazuje ještě dvě další setkání s názvem Agilní lídr. A my jsme do tohoto programu zabudovali právě celou řadu věcí, které získáte. Jo? Kromě těch samotných onlineových setkání, tak je to právě, už jsem stručně ukázal, ten toolbox projektového lídra a přístup k těm microlearningovým kurzům, protože na tom DigiSkills portálu, jo, tady jak zase, když do něj přebliknu, tak máte k dispozici asi 100 microlearningových kurzů digitální produktivity, používání 365, agility, takže tam už můžete samostatně studovat kratší kurzy, kde si pouštíte ta videa. Toto je opět velice efektivní způsob. A pro prvních 15 lidí, kteří se přihlásí, a já jsem tady pro vás připravil za nás takovou bonusovou záležitost, že můžete získat, pokud do toho půjdete teďka na podzim, opravdu velmi zajímavý bonus na tento program. Já jsem vám bonusový kód poslal teďka do chatu, takže je to pro vás taková možnost získat vlastně hodnotu zhruba 32 000 korun za necelých 14 000 korun. Takže já vás na stránku tohoto kurzu zvu a před závěrem webináře bych ještě řekl několik věcí pro jeho shrnutí. Ten celý náš přístup řízení projektu 5.0 si můžete komfortně přečíst v článku se stejným názvem. Opět ho velmi snadno najdete na mém LinkedIn profilu. A připravili jsme si pro vás samozřejmě i, kdo jste na LinkedInu, na LinkedIn newsletter, ten pravidelně vydáváme, je to takový nepravidelník, většinou vychází jedno číslo měsíčně na projekt jednoduše a samozřejmě vás na ten LinkedIn zvu a stejně tak budeme rádi, když se mnou a s Mikem Motalem propojíte a budeme i nadále ve spojení. A já bych teďka před závěrem webináře a před otevřením té diskuzní části, tak ještě nazdílel na kontakty na mě a na Majka, takže se vám poslal, jo, všechny vás zvu, abyste se s námi propojili a já teďka, jestli dovolíte, ukončím záznam a budeme teď k dispozici pro případné dotazy a případnou diskuzi.